Prahy, tak jsme požádali o pohled z tohoto úhlu jednoho donedávna starostu, dneska už místostarostu obce právě z Prstence a zároveň i radního pro školství, pro vzdělávání a pro sport, abych byl přesný, Středočeského kraje Milana Váchu, takže máš slovo. Tak Mirku, děkuji za slovo, dobrý den všem. Já se budu snažit být maximálně stručný, aby ten ušetřený čas vyšel na případné dotazy. Jak říkal Mirek, já jsem radním Středočeského kraje, takže teďka se budu snažit do toho vtělit i zkušenosti krajského úřadu, který dostává v odvolacím řízení, nebo vydává rozhodnutí o nepřijetí, respektive dostávají se k němu rozhodnutí o nepřijetí z našeho území. A my jsme bohužel ti, kteří potom následně musí umisťovat ty děti, které umístit standardním způsobem nelze nebo se nepodařilo. Tak, já bych to vzal trošku malinko ze široka. Chtěl jsem vzít i Františka Josefa, ale omezím se na roky 48 až 89. Celá česká školská vzdělávací soustava prošla významnou proměnou. Relativně se opouštěly menší venkovské školy a tím, jak se stavila sídliště, tak se budovala i k tomu odpovídající občanská vybavenost. Ono to vycházelo z tehdejší norem, byly nějaké typizované normy pro zástavbu sídlišť. To znamená, tak jak to za komunistů dělali, to znamená, věděli, že když postaví sídliště pro 10 000 obyvatel, co to znamená, že tam musí udělat typicky mateřskou školu, základní školu, tady konkrétně vidíte základní školu, ale i nákupní středisko pro služby. To my dneska neděláme. To bylo docela funkční model, teďka nechci mluvit o tom, jestli to byla kvalitní architektura nebo ne, ale z pohledu systému plánování byli schopni stavebníci nebo plánovači tu strukturu a nabídku nějakým způsobem řídit a podařilo se jim konec konců i protáhnout silné ročníky. To znamená, v tomto období to bylo relativně stabilní navzdory Husákovým dětem a demografii, která byla zejména mezi lety 74 až 79. No, co nastalo po revoluci? Totální rozpad systému financování, ještě částečně fungovaly školské úřady, ty určitě pamatujete, nicméně vznikly obce, vznikaly obce nové, máme jich dneska asi o 2 500 víc, než jich bylo před revolucí. Došlo po revoluci k výraznému poklesu porodnosti. A to je potřeba si uvědomit. My jsme v 90. letech opravdu vypadali, a já třeba, když můžu mluvit za psáry, tak když se dělal územní plán v roce 1996, se zahájil, tak se u nás v obci narodilo 5 dětí a ten územní plán byl pojat tak, aby se co nejvíc toho přemalovalo na červenou barvu, aby pokud možno ta obec, která měla pokles obyvatelstva, a to jsme 5 kilometrů od Prahy a mladí odcházeli do města, tak aby se zastavil a aby kdo jenom trochu může, tak aby si tam ten svůj domeček postavil. Došlo k oslabení institucionálního pojetí, ale co bylo důležitý, v souvislosti s tím se rušily jesle, možná si i pamatujete na to, že je to socialistický výmysl nechávat děti, prostě, že děti patří mamince a mají být doma co nejdýl. Částečně to odnesly i školky, které se také zavíraly. A zároveň s tím, protože přicházel ten pokles, se rozrostla 8letá gymnázia. Na začátku byla vize, že to bude pro zhruba 5% mimořádně nadaných dětí. Dneska vidíme, že to mnohde supluje v některých lokalitách druhé stupně zcela. To je bohužel i na adresu Středočeského kraje. Co je důležité zmínit v celé té diskuzi, a vy tady koukám, že jste většinou právě ze středních Čech, nebo tím, že vás poznávám, tak vás to nejvíc zajímá, je omyl, který často slýcháme. Demografie versus migrace. My jsme měli Husákovi děti. Ročníky, kdy se narodilo 189 tisíc malých občánků v roce 74, tuším, že to bylo, až po pokles v roce 99 na 89 600 něco. Jo, takže rozdíl mezi 190 tisíc versus 90 tisíc. A tohle to všechno prošlo tou naší školskou infrastrukturou.
A tenhle ten hub těch husákových dětí se u husákových vnoučat už relativně roztáhl. Víte, že v loňském roce se narodilo zase nejmín dětí za poslední dobu. Nicméně problém Prahy a jeho zázemí a v širších souvislostech i Středočeského kraje je problém migrační. To znamená, velice často slýcháme, proč bychom měli stavět školy, když to stejně za chviličku zase nebude potřeba. Je to jenom vlna, která přešla z mateřských do základních škol, teďka nám jde do středních a za 4 roky odejde ze středních a bude po problému. To prostě platí ve velké části republiky, ne tak ale v Praze a ve středních Čechách. Střední Čechy bohužel nám bobtnají a každý rok přibude 15 000 obyvatel nových plus a bohužel jsou ještě koncentrováni zejména v těch přípražských oblastech. Jo, takže toto je ukázka toho, jak jsme uvažovali v roce 2009, kdy jsme poprvé začali poukazovat na to, jak ta migrace vypadá a že vlastně ten problém nás dřív nebo později doběhne. Rok 2009 byl, když já jsem Psárek začal vyhledávat lokalitu pro stavbu nové školy, která se otevřela v roce 2019, jo, ještě tak jsme věděli, jako co to v reálu znamená. Tady máme o kousek později, že se začaly objevovat i lokality, nejenom úplně u Prahy, ale vidíme tady Beroun, Brno zůstalo, ale i část okolí Plzně. Tak, to byla historie, ale je dobrý zmínit. No a teďka ta klíčová otázka, jaká je realita a kdo za to může. Tak. A to je věc, která je pro mě naprosto kruciální a bohužel se nemohu vyhradit politikům, zejména s rezortním vnímáním, kdy jinak to vidí ekonomové, jinak to vidí ministerstvo školství, vnitra, financí. Takže přiznejme si to. Selhání obcí, územní plánování. Nechci hodnotit, jestli ty, kdo dělali v 90. letech a později konec konců územní plány, jestli za to mohou a do jaké míry za to mohou, ale skutečně udělali jsme expanzivní územní plány a neměli jsme podchycenou veřejnou infrastrukturu. Jestli jsme to mohli vědět jako starostové nebo nevěděli, to nechme stranou, ale je to třetinové bez pochyby selhání obcí, samosprávné působnosti a jejich pravomoci v územním plánování. Selhání ORP spíš krajů, i Středočeský kraj selhal, byť je tam paní úřednice, která vedoucí, která se proti tomu durdí do značné míry, můžou za to i kraje. Kraje měly být těmi, kdo v rámci územních plánů měli korigovat ty obce a měli jim říct, helejte se, to je hezký, že vy tady 100 let posíláte děti do vedlejší obce, ale vy, když se zvýší váš počet obyvatel z 300 na 600, tak to prostě se bude jich dotýkat. Bude se jich to dotýkat s mateřskou školou a jednoho času třeba i na střední školy, protože když těch obcí bude 70 vedle sebe, tak i když vynásobíte malá čísla, tak ve finále je to problém, který je těžko řešitelný. Takže i střední regionální prvek. No a samozřejmě selhání státu. My jsme po revoluci přišli s tím, že jsme dali školám, teda obcím, naprostou autonomii v oblasti územního plánování a v podstatě jsme na nich nechali tu povinnost, aby zajistili jak předškolní, tak základní vzdělávání. Stát k tomu přistoupil z mého pohledu velice alibisticky, zvolil formu pasivního nekoordinování, to znamená na rozdíl od jiných států, kdy někde to máte víc centrálně řízený, někde jsou prvky, třeba v Holandsko, tam má obec možnost vyvlastňovat pozemky a sami realizovat bytovou výstavbu, tak aby to dávalo smysl. U nás se to nechalo zcela volně běžet. A ukazuje se, že ten systém prostě nefunguje. Obce dělají územní plány, ty šťastnější, osvícenější se snaží zápasit ze stavebníky, developery, aby z nich získali nějaké finanční prostředky na financování veřejné infrastruktury. A tím myslím tedy jako v tom širším slova smyslu. Ale bohužel ta pasivita se ukazuje jako nefunkční. Já jsem tady vypsal ministerstvo školství, ministerstvo pro místní rozvoj a ministerstvo financí jako tři, já říkám tři a půl a k tomu se vrátím až na závěr. Ministerstvo školství říká, no, za to mohou obce, přečtěte si školský zákon, tam, že paragraf 176, odstavec 1, tuším, že to je, nebo 178, teďka nevím, prostě obec je povinná to zajistit. Obce to mají dělat. A tak to se vyjadřují často ministerští úředníci.
v tom, a bohužel mají částečně pravdu, ale toto úzce rezortní uvažování nás dostalo do té situace, ve které jsme dnes. Ministerstvo pro místní rozvoj, který je gesčně zodpovědné za územní plánování a stavební řád, tak říká, no tak obce mohou, když přece máme i v novele, můžete podepisovat plánovací smlouvy. No jo, ale co když ten developer nechce? Co když ten stavebník jednotlivý nechce podepsat tu plánovací smlouvu a nechce zaplatit ty peníze? A tady bohužel jako obce máme v rámci české legislativy velice slabé nástroje na to, aby jsme byli, když chceme, rovnocennými partnery nebo mohli ty finanční prostředky reálně získat. No, ministerstvo financí, to je pro mě vůbec nejoblíbenější. Já nevím, jestli někdo tady z ministerstva financí, ale tam před 14 dny jsem slyšel opět, několikrát jsem to vysvětloval a asi špatně, nebo je to příliš složitý, že mluvčí ministerstva financí říká, že obce mají hodně peněz. Máme 260 miliard na účtech. No, to je výborný, to je výborný. Když dám stranu teda, že 120 miliard z toho má Praha, tak i ten zbytek není tolik, ale to, co se zásadně ukazuje jako problém, že obce, které rostou, a já se k tomu dostanu v následujícím slajdu, ne, jsem si udělal logicky blbou linku a teďka nevím, jak na to přeskočit, no tak se vrátím zpátky. Tak obce, které rostou, tak se dostávají do vnitřního dluhu. To znamená, když budujete, když se u vás staví, tak máte buď to vnitřní dluh reálně nebo fyzicky zadlužený. Protože vy neděláte nic jiného, než honíte mateřinku, honíte základku, honíte čistou vodu nebo špinavou vodu, děláte intenzifikaci čistíren odpadních vod a horko těžko se vám může zdát o příbězích kolegů třeba z Moravy, kteří si ňuňají ty své vesničky, natírají zvoničky a podporují své hasiče. Takže to je jasná ukázka toho, že ten systém financování rozpočtového určení daní předpokládá pouze údržbu, ale není stavěn na to, abychom z něj financovali vyvolané náklady na veřejnou infrastrukturu. Tak to prostě je. Já jsem si tady udělal jednoduchý srovnání, je to z loňska, já jsem to nechtěl přepočítávat, bylo to jenom ilustrační pro pana ministra Gazdíka, ještě než odcházel jsme na krajském úřadě, někteří z vás tam byli, tak jak mám možnost vidět auditorium, tak tady jsem přepočítal dvěma způsoby, jaký je vnitřní dluh chybějící infrastruktury. Buď to přes obyvatele, anebo přes skolaudované domy. Jinými slovy, když se podíváte na chybějící základní školy, anebo chybějící střední školy, tak toto jsou čísla, která jsou vnitřním dluhem. Částečně byl umazán třeba v Praze tou velkou infrastrukturou, kterou tam měli ještě z dob komunismu. Oni samozřejmě pronajímali nějaké školy, něco se prodalo, ale nějaká rezerva tam ještě určitě bez pochyby byla. Dílem se něco dostavilo, ale je opravdu jenom minimálně. A zbytek už je na dluh, na úkor kvality, protože víte vy z těch nejpostiženějších oblastí, že první, co se ruší, jsou kabinety, odborné učebny, všechno se nabouchá na kmenovky a v podstatě všechno jde jako cugrunt. V tom lepším případě uděláte jako kolega tady v Sulicích jurtu, takže můžete dělit ve venkovní jurtě, ale to není asi systém financování, jaký bychom chtěli. Nás se to týká i na středních školách, protože i střední školy bohužel lokálně nedostačují. My jako Středočeský kraj víte, jak fungujeme. Ten prstenec kolem Prahy neměl historicky žádnou infrastrukturu, měli jsme pouze několik málo středních škol a všichni z Prahy západ, všech těch 79 obcí prostě primárně tendovalo do Prahy. Máme je dopravně nejlíp, takže proč bychom vymýšleli něco jiného? No jo, ale po těch 20 letech se děje co? Praha říká, Středočeši nám okupují naší Prahu, vytlačují nám naše pražské děti a koukejte s tím něco dělat. Jo, takže to je to, k čemu vede ten systém. Ministerstvo vnitra si nechám na závěr. Tak, ten vnitřní dluh, financování obcí krajů, vy to všichni znáte, většina z vás je tady ze starostů, tak víte, jak jsou financovány obce. Já jako krajský radní můžu říct, že pořád, když srovnám starostů a kraj, tak pořád máme relativně bohaté obce ve srovnání s krajem.
a u kraje Středočeského to platí dvojnásob, protože asi víte, že my máme zastropován RUD od jeho vzniku. To znamená, Středočeši tak, jak narostli, tak se jim nezvyšuje RUD. To znamená, přibývají nám obyvatelé, ale RUD máme zastropován. Jo, u těch obcí je to jednodušší, protože když rostete, tak vám i přibývají. To, co jsem říkal, rozvoj znamená chudobu. To je základní sdělení. Prostě rozvoj přináší v našem systému financování RUDu chudobu. A politický pat změny jsem si tady chtěl jenom trochu ulevit, protože to pro mě jako věc nepředstavitelná, často to zmiňuji. Tento problém se týká relativně malé části území. Pořád mějme na paměti, že z těch 6300 obcí jich drtivá většina nemá problém s kapacitama základního školství. A já pokud mluvím s kolegy z periferních krajů, tak oni říkají, nedávejte dotace do škol u Prahy nebo ve středních Čechách. Prostě když tam nebudou ty školy, bude to tam horší a horší, tak se tam ty lidi od nás nebudou tolik stěhovat. Jo, to znamená, že zůstanou u nich v těch krajích, jako je Zlínský, Ústecký a tak dále. Tak to znám samozřejmě jako rychlejší cestu k cíli, když zrušíme u Prahy policii, tak se bude krása znásilňovat a nebude to trvat 10 let, ale máme to do 2 let, protože ta anarchie ty lidi vytlačí. Samozřejmě prostě absurdní, že? Tak to nemusíme se o tom bavit. A tady jsem si udělal jednu tabulku a já jsem spočítal, kolik vlastně nám vytvoří jedna bytová jednotka, když ji spočítáme, opět ten sloupec napravo, to je tento sloupec napravo, a když to spočítáte úplně dobře, to znamená na každého jednoho obyvatele statisticky vám vyjdou tyto čísla. Jo, protože vy víte, že když máte 1000 obyvatel, tak víte, že se vám narodí zhruba 12 dětí do roka. To znamená, na to plánujete mateřinku jako obec, na to plánujete základku. Já jako kraj samozřejmě musím na to plánovat střední školu, ale i třeba speciální školy, protože já vím, že na 1000 obyvatel mi vyjde zhruba 1,8 dítěte, které půjde s určitým handicapem do speciálního školství. A stejně tak tady máte položky na nemocnici. Víte, že na 100 000 obyvatel musíte postavit zhruba 8-miliardovou nemocnici, něco jako Benešov nebo tak, až po knihovny a tak dále. To znamená, spravedlivá část by byla 1 000 000 korun na jednu nově vzniklou bytovou jednotku. No a to je celý ten kámen úrazu, protože teď samozřejmě nikdo neví, co s tím. Model, vytáhněte to z developera, znamená brutální zdražení bytové výstavby dneska, v tomto okamžiku, kdy křičíme na tom, že máme drahé byty, těžko představitelný. Politický pad, budeme platit ze společných daní výrazně posílení dotací, no zkusme to projednat napříč republikou. Horko těžko. Ale a to je vlastně i důvod, proč jsme vyzvali ministerstvo školství, aby zvedlo ten prapor a svolalo mezirezortní komisi, protože jedině ta zmíněná ministerstva jsou těmi, kdo můžou tuto situaci řešit, kdo může prostě pomoct a kdo má teoreticky šanci to politické rozhodnutí po těch 30 letech udělat. Nic víc, nic míň, ta čísla jsou neúprosná. Tak, takže to je na závěr. Já ještě si trošku postesknu. My máme 6300 obcí, každá jedna obec má svou zákonnou povinnost, to jsem říkal. Je tu snaha, aby se prostřednictvím spolupráce obcí nebo dobrovolných svazků obcí vytvářely svazkové školy. Nicméně, bohužel, mohu říct, že se to prostě nedaří. A když máte někde osvícené starosty, tak táhnou tu káru, jsou bičováni vlastními voliči, často jsou nespolupracující kolegové z okolí. Princip černého pasažera, to znamená, že jedna obec se kousne, vezme pozemek, narve peníze do projektové dokumentace a vedlejší obec
se na to vykašle, řekne, že si zaplatí chodník, že už, a to jsou konkrétní příklady, to si nevymýšlím, jo, to jsou reálné příklady, které vychodí na Středočeský kraj a vypadnou z toho, protože pro starou sedlíky radši chtějí udělat chodník, tak potom buď to skončí zápisovou turistikou v tom lepším případě, nebo se to nechá opravdu na ten kraj. Toho černého pasažéra dnešním způsobem nesme schopní vyhodit. Třeba u dopravy to máme jednodušší, protože máme obce, když nezaplatí po cestě linkový autobus, tak nezastaví. A prostě nezastaví v té vesnici a ty lidi si můžou křičet na svého starostu. Ale u té školky to prostě nejde. Takže když se podíváme na tu strukturu, a to je, vybral jsem si náhodou Říčany, sousední obec, teda sousední ORPčko, máme tam 52 obcí, 52 starostů, který mají takto těžký problém v celém tom území řešit. Prostě to nefunguje. A to je to, proč jsem říkal, že 3,5, protože ten poslední je ministerstvo vnitra a na něm tedy náleží ta tíže, jestli tento počet obcí, respektive jestli samospráva v oblasti obcí v téhle rozdrobnosti je dobrým modelem. Tak bliká minula, teďka to přišlo, takže děkuji za pozornost. Doufám, že vás to zaujalo a když tak v diskuzi budu rád zodpovídat dotazy. Tak děkuji.